smyšle nek. A tak přemýšlíš, jak zachránit tenhle svět. Svět, který umírá a který nás táhne sebou. Jednou to všechno skončí se světem a i s tebou. Nikoho už nemáš, nikoho, kdo by tě vyslechl. Už nemáš nikoho, já se nesnažím, kdo by ti pomohl. Povídáš se papíru a už to skončit chceš. Hlavu se už přeleď, ty pevně rozhodnutý jsi. Děkujeme za podporu. Se odehrává v katedrále Notre Dame. Na motivy tohoto příběhu vznikla píseň Zvoník. Jestli nám tady nelžeš. Co?